Jestli chcete něco pro tři, tak mám možná něco, kde já znám pravidla. To bude lepší. Ty jo, no. Ježíš Maria, Pendragon pro děti. Ne, ne, ne. Dostanete každý 8 karet, já vysvětlím, co dělají. A vyhrává ten, jo, tady je to, mapa je rozdělená na, nebo dobře, téma. Jo, zemřel král, tak se jmenuje ta hra mimochodem. Král je mrtev. Ať žije král. A snažíme se dohodnout, kdo bude, jako kdo rozhodne, kdo bude následující panovník, nebo tak Tady ti něco. to. Ano. No, ty případně jako tam taky hrajou nějakou roli. Jak vidíte, je tady tolik těch regionů, jako každý je jeden region. A v tomhle pořadí se budou skórovat za sebou. Jo, takže se začne tímhle. A teďkon ta frakce, která tady má nejvíc těch žetonů, tak ta tam dostane takhle, jakože ovládat ten region. Je to zatím jasný? Jo. Prostě se skóruje v tomhle pořadí a ta frakce, která tam má nejvíc, tak ta tam dostane žeton. Tyhle ty kostičky na tom území můžete ovlivnit svýma kartama. Budete mít 8 karet na začátku hry a nedostanete v průběhu hry vůbec žádný další. Takže prostě s čím, co máte na začátku, s tím si musíte vystačit celou hru. Není Takže to já škoda? postupně projdu ty karty. Ještě bych teda měl vysvětlit jednu věc, a to je, že všichni u sebe máme určitý počet kostiček. Když se podíváte, vy je máte teda v ruce, ale třeba já mám tady dvě, nebo jo, tak to byl Autary. Autary má dvě červený. Ještě Já mě se vyjel. tady mám jednu modrou, jednu žlutou. Já A to taky. znamená, jaký máte vliv u té dané frakce. Jo. Takže víceméně vy vyhrajete, pokud na konci máte nejvíc bodů vlivu u té frakce, která ovládá nejvíc území. Je to jasný? Wow. Protože ta frakce ovládá nejvíc území, ovládá je těmahle kolečkama. A ta, která má nejvíc, tak ta jako je ta, co rozhodne, kdo bude následující vládce. A vy teda chcete mít co nejvíc vlivu u té frakce, která má největší kontrolu. Jasný? Jo. Až to uvidím, tak asi víc. Dobře, OK. A samozřejmě teda teďkon vy můžete těma svýma kartama ovlivňovat, jak budou rozmístěny ty kostičky. Tohle prostě vezmete z jednoho území jednu a prohodíte je takhle třeba. Jo, nemusí sousedit. Tady vezmete dvě žlutý a strčíte je někam na mapu. Musí sousedit se žlutým kolečkem. Tohle je stejný pro červený, stejný pro modrý. Jo, takhle tyhle tři karty jsou stejné jenom pro různé barvy. Tady vezmeš od každý jednu a strčíš je kam chceš na mapu. Ta je tady dvakrát. A tady v sousedním políčku, jo, to, že jsou sousední, poznáte tou čárou, Že jsou jednu spojený, ne? přesuneš a dvě zpátky. Jo. Takže ve výsledku jako máte 8 karet, ale jenom 5 druhů. Takhle. Tahle znamená, že prohodíte dvě tyhle skórovací karty. Jo, když tak můžeme dát trénovací hru a uvidíte. Jo. Jedna věc, co je důležitá, je právě vy se teda snažíte mít jako co nejvíc bodů tady těchhle z těch, u té frakce, která má nejvíc těchhle z těch žetonů na mapě. Pokud ale dojde k remíze, že třeba tady, jo, jsou dvě žlutý, dvě modrý, tak to nevyhrává žádná frakce, ale vyhrávají to Francouzi. A pokud Francouzi vyhrajou tři území, tak prostě dojde k francouzské invazi do Británie. A pak nevyhrává ten, kdo má nejvíc bodů u té nejsilnější frakce, ale ten, kdo má nejvíc plných setů, takže od všech tří barev jednu. Tak ten, kdo má jako nejvíc třikrát všechnu barvu, tak ten vyhrál. Škoda, já jsem Projdeme myslel, že bez. ten, kdo nejvíc fandí Francii, tak vyhraje. Ne, protože naopak jako tady to znamená, že on dokáže ty tři frakce sjednotit a proti boji proti těm Francouzům. S tím, že ty karty všichni máme stejný, takže jako nemusíte si je dávat do ruky, prostě všichni víme, co máme, takže. Tady musí být jedinečný. Já nechci, abyste se vydívali do karet. Dobře. Jenom teda ty dvě kostičky. Chceš je mít před sebou nebo do ruky, to je jedno. Mi sebral karty. Tak. Já Možná, jsem jo, to. teda oni, koukám, nejsou vidět, tak ty kostičky dejte před sebe. Aby všichni viděli, kde co máte. Zahraju tuhle?
tam je umožní dát dvě modrý karty, teda dvě modrý kostičky sousední k modrý týdlenství. Ale je tady jedna, já to tady takhle nakreslím, nebo počkej, já to postavím takhle vedle. Jo. I když to ještě není ničím kontrolovaný, tak tohle je prostě Skotsko, takže ze Skotska to můžeš, tohle je Wales, tak jako z Wales můžeš, tohle je Anglie. Tak jako kdyby tady už byla ta, pro účel téhle karty, jako kdyby tady už to kolečko bylo. Vím, že matoucí asi, ale prostě je to tak, jo. Tak. Takže já můžu sama použít dvě modrý. Takže já vezmu takhle dvě modrý kosti. Aha, oni tam žádný nejsou. Tak to nebudu dělat. Krucifix. Těch je jenom omezený počet, no. Chichy. Tak já se omlouvám, že dělám zmatky. Teď jsem udělal ještě větší zmatek v mé hlavě. Ano. Já omlouvám se. Se nemá smysl pokračovat. Okay. Je zhruba nějak jasný, nebo mám něco vysvětlit? Jo, je jasný. Jsem to prošel tak nějak jako rychle, ale... My jsme vysokoškoláci tady všichni, my to chápeme. Právě, no. Já si říkám, páně magistři. Máme prostě určitou úroveň. Pasu. Zajímavý move. Pásu. Pásu. Dobře. Takže tohle se dostaví Frantice. Jej! Jaký zajímavý, že by to uprostřed země dostali Frantíci, ale... No to je jako spíš taky, že v tom jako jsou nepokoje, protože se nikdo nedohodl, a když prostě nepokoje jsou moc, tak Francie toho využije a udělá invazi. No. Ale jako není to ve skutečnosti. Jako jsou Francie. Mrchy ty Frantíci, že? Říkat, co se teď hodnotí tohle? Mm-hmm. Northumbria. York. Stamfordský most. Proč po něm nic nehodili? Já si myslím, že možná jo, ale on to odrazil štítem, nebo něco takového, třeba nebyl vidět. Takže jako pokud po někomu hodíš kopí, já má nějaké oškovku, tak mu to zase moc neudělá. Zase musíš zapsít do toho, aby se prorazil. Jdeš na Francouze, jo, nebo co? No. No. Někdo na ně musí jet, když to Fire je zradil. Já jsem ještě nikoho nezradil. 4-3-1. Co tam počítáš? No já se dívám, já mám 4-4, že jo. Tak... Přepočítej si to radši. S tím, že ty dvě červený můžeš dát jenom sem, že jo. Ale jo. Jo, takže dvě červený sem. Dvě červené sem. A co si bereš? Beru si modrou. Jo, a jestli dobře vidím, tak prostě, i když teď pásnou, tak červená to vyhraje. Takže, já ti udělám radost, autory. Jo, já ti nemůžu udělat radost. Jsem chtěl hodit modrou, ale nejde to. No, každopádně, já tohle pásnu. To, že jo, nemám... Nemá smysl už. Semhle půjde žlutá. Já mám 4, jo. Takže jsem jde žlutá. No a tím se vyhodnotilo tohle. A tady já můžu pásnout. Semhle půjde červená a já mám nejvíc červených, jestli se napluto. Takže já mám 4 červený. A červených je na mapě 4. Zbytek. Ty jsou 2, tenhle je 1. A protože nepřišli Francouzi, tak řešíme tohle. A nejvíc má teda červený, že jsem by přišel takhle červený žetonek, za ním by byl žlutý, poslední by byl modrý. No a player with the most followers of the most powerful faction, což je tohle 100. Takže já mám 4-3 a 1. Jasná ta hra? Yes. A jo. Ale jdu se vyčurat. A podobně. Ty Jiřo, ty taky furt chodíš psát, ty jsem hodně toho vypil, že je Pepíne. To se mi úplně nepovedl. To pochcel se s cestou? A? Jsem zpátky. Jaké to bylo? Vynikající. Výborně. Můžeš tam povědět víc? Detail. Chceš podrobnosti, chlapče?
Mě jako na téhle hře zaujalo to, že jak si bereš tu kostičku, tak sice posiluješ jako svůj vliv, ale oslabuješ tu frakci na té mapě. A to mi přijde jako taká pěkná myšlenka na to, že mě ta hra zaujala na to, abych se naučil pravidla. Je taková výchcávka. Jako, to prostě zajímavé. Sice já se posílím u té frakce, ale ta frakce ztratí vliv na té mapě. Takže jako, když vezmu všechny z té mapy, tak já u té frakce budu silnej, ale ta frakce je k ničemu. No. Tak jo. Tak, kdo chce začít? A když tak kostičky si vylož před sebe. Já chci schovávat. Dobře. Já začnu. Dobře. Takže první se hodnotí tohle. A... já pasu. Jo, jako to jste nečekali ode mě. To ne, no. Já nečekám. Cože máš ty otery? Modrá, červená. Modrá, červená. Nedívej se mi to vrchlí. Tak já se dám adminem, no. Dobře. Tak já to pásnu. Já taky. A jo, pásem. Dobře. Takže co vyhráli Skoti? Nečekaně. Tak posledně to vyhráli i Velšani, i ve Skotsku. Tak já... Zajímavé. Essex. Dobře, já zahraju tady prohazování. Prohodím Essex s Warwickem. A s tím už mi nehýbejte. A vezmu si... A dělám a hýbu. Dobře, jo. Malý dítě se projevilo. To je v pohodě. Pane magistře. Tak to trošku bolelo, ale dobře. Já přidám dvě modrý. No. A vezmu si červenou. Odkud jsi vzal tu červenou? Jo. No. Já pohnu to klik. Tady. A vezmu si. OK. A... v tom případě... já zahruju tohle. Vy dva táhněte sem. A ty pojď. Jo, počkat, to musím. Co já tam? Jo, teď přemýšlím, jestli to chci udělat. Už jsi táhl. Jo, už jsem táhl. Jo, a co si vezmu? Tak tu žlutou. Dobrý. Na.
tom případě já měním a dávám tuto modrou za tuto červenou. Počkat, musíš do toho stejného zase. Nemusím, jo vlastně. Jo, vezmeš jedno, hodíš ho někam. Nemusí být sousední, ale musíš dost... Tak to jako jsme takto. Dobře. Zajímavé. A co si bereš? Vezmu si červenou. Ok. Autory. Zdá se, že jsi vsadil. Já... Mede type hodíme. O. Oh. Tak to je pro gamer move. Musí tak, že to... Jo, zvrk. Ha. Dobře. Takže teď se hodnotí tohle, že jo? Mhm. OK. Tak. Já tam zahraju tohle. Zelená jde žlutá, modrá jde semhle, ne počkat, to jde až za dlouho. Modrá půjde semhle, červená, s tím, třeba jsem. Jo, a tady si beru modrou. Pasu. A teď dám... No, vezmeme si tento model. OK. Pasuju. No, tady. Co myslím? Fire si tady pak bude hrát sám. Tak jako... Kluci, jako poperte se o to, není problém, jako. Jo. A ty, a co ty. Ach jo. Dobře, už ti došel trpělivost. Jo. Dobře, no tak. Tak já tam hodím ty dvě červený a vezmu si... No. Tak přijde tohle, tohle, a co dál? Tohle. Pásuju. Já už pásuju taky. Já taky. Dobrý, takže tohle jde Frantíku. Tak vidíš, tak jsme se
tak dlouho prali, až nakonec se nic nevyřešilo. Skoro jako skutečná politika. Pajere. Essex, jo. Jo. Dobře. Já vyměním dvě za cenu jedné. A to konkrétně takto. A takto. Au. A jak si bereš? Jo. Beru jako si... vezmu si tady. No, tak. Já asi pásu. Jo. Já nechci být ten, kdo skončí s nejmíňa kartama. A já zahraju tohle. Aha, tak nezahraju. Tam už žádná bílá nežvutá není, koukám. No, tak já pásu. No. Zajímalo by mě, kde všechny jsou ty kostky. Takže, já jsem pásnul, Fajr. Já taky. Už po druhý, jo? A autory? Já jsem pásnul už před tebou. No, dobře, ale já... Jo. Fajr zahrál, že jo? Ty si pásnul, já jsem pásnul, teď musí Fajr znova pásnout teda. A pak no, ty... si pásnul. Jo, dobře, tak. Tak si nemohl pásnout ještě přede mnou, protože já jsem... Dneska nehádejte se, ale pásnout před tebou. Ok. Tak tady. A... Zbyte tady nějaká žluta? Jo, zbyte. A já jdu, že jo. A... Co jde teďkom? Tohle... Jo, umístil ty si někam tu svoji tu? Ty si neumístil. Já jsem nic neměnil, nepřemýšlil zatím. Jo, ty se ještě net... jo, já jsem se zpět ušetřil. To tady mám? Jo. Jo. Jsi šetří kartičku. Jo. Ne, tak mě zaujalo, že po prvních dvou státech vy už nemáte praktický karty, jako to mě docela zaujalo, jako. Jo, a já udělám to, že jsem plácnu dvě. A vezmu si tu... Modrou. Dobrý. Tak, fire. Tak jo, já zahraju kartu. Jo, nechceš pásnout. Ne. Dám sem dvě. A beru si... No. Tudle žlutou. Dobře. Je nebezpečný. Vyhraje autory na Francouzi. Tak já pásuji. Se to nelíbí. Jo, ale ono je teprve tohle. Tak já taky pásuji. Já taky. Dobře. Tak autory. Pásuji. Krucifix. Co jsi čekal jinak, jo? Nevím, že něco uděláš. Já jdu, no. Já se nepásnu. A já nechci pásnout. Pásni, Pepo. Ne. Ty víš, že to chceš. Nechci. Pepo, dáš to. Pojď. Co ty máš za karty? Čekat. Jo, vy máte tady ty plácni někam červený. Takže tady bude začervenováno. Já mám taky modré. Jo, no, ty máš ještě modrý, ty si můžeš hodit semhle, no. To je nepříjemný, no. A... Dobře, jednoduše řečeno, ta tvoje modrá vypadá, že je úplně k ničemu. Jediný co, tak si s ní vezmeš jednu kostičku. Tohle je nepříjemný, protože to tady...
No, já pásu. Ty pásuješ. Takže... Já si zahraju kartu. Dobrý. Tady dám červenou, tady dám modrou, tady dám žlutou. A beru si... Beru si žlutou. Tak autory. A tak. Já taky zahraju. Pásuješ? Já ne. Moment, já se musím zamyslet. Se nelíbí jako... Takže... Podělaný... To já prostě... Tady budeš spát ty Francouze. To úplně vidím. Ještě dva zbývají. Tady máš jednu možnost a... Tady je to takový... A minimálně vás donutím zahodit kartu, hádám. Tak já zahraju. Kolik vy máte? Ty máš už dva? Já zahraju tohle. Prohodím tohodle s tímhle. A co si vezmu? Nemá... Co tohle, ne? Dobrý, no. Tak hráš, Mayra. Já prohodím. Tak jo. Víš, to už asi, to je vlastně jedno už. Já vezmu si... A vezmu si... To jsem si říkal, že když vezmeš, tak to je pěkně probíro. Uvidíme. No, autory. A tak... Já vyhraju toto. Dobře. Aj. Dáme sem. A červenou někam, že? Jo. Jestli tam nějaká je. A jo, ještě tam je. Dáme sem. A? Zahrneme tady. Dobře. Já... Jo, tady se. Já pasu. A tady víš, že mě sereš trošku? Proč pak? Co pak, Fire? Říkal jsi tady něco o tom, že už nemáme skoro žádný karty. No, pořád jich mám víc než vy, ale... Jo. Máš o jednu víc. Dobře. Dobře. Já zahraju kartu. Červenou dávám. Sem. Modrou dávám. Sem. Žlutou dávám. Sem. A beru si žlutou. Jak to, že najednou prohrávám, co se to stalo? Takže Francouzi, jo? Já si pásuji zatím. No.
Já hádám taky, no. Červená se vyhodnoce, jo, já pásu. Já taky, taky pásu. Dobře, tak jsem hledá modrá. A tohle. Jich tady je. Pět ku čtyři. A jo, tak outery. Pásuji. Já taky. Taky. Dobře, takže to je taky modrá. Warwick. A tady. No, na Francouze už to nevypadá. No. Francouzi už to asi... A vypadá to, že 3 a 3 budou. A jak je to? U prvního? Počkat, když máš stejně. Nebo když ty frakce mají stejně. Počkat, jak to. Of the second most powerful faction. Takže když oni budou mít stejně, nebo. No. A to vyřeší, nebo. No. Pásuji. Ty pásuješ, jo. Tady má dvě červený. Mm-hmm. Vy oba máte dvě červený. Jo. Yeah. No, tak mě... přijde, mě řekni, že to nejlepší, co můžu udělat, je prostě zahrát tohle. Sem hodím... a teďkon. Autary má... Jo, a vy už nedostanete na mapu modrý, dobrý. Takže autary mi to neukradne. Takže já semhle hodím červenou. Semhle hodím žlutou. A vezmu si tuhle žlutou. Modrou nedáváš? No, nemám kam. Už není místo. S tím už máme jenom dva, že jo, takže není kam dát modrou. To má, jo, to má, je to ne, jo, okay. No, myslím, že jo, že to, já se můžu podívat, ale myslím, jako podle toho obrázku bych typoval, já se můžu podívat. Kde jsou ty karty? Tady. To je tato ta assemble. Into any regions? To the same. You may place the... OK, tak to jsem hrál blbě, no. Takže musím někam strčit toho modrýho, což je blbý. Do it. Ale počkat, druhý nejvíc bude mít... No, jo. Dobře, já někam... Čím to modrý je? Třeba se. Fire? No. Jo, dobře. Dobře. Jo. Já pasu. Já zahraju kartičku. Tam. Beru moc, jo. Dobrý. Jo, já už nehraju Fire. Jo, já vím, já jenom, já to teda taky zahraju už. A dám dva sem.
Okay. Abych vzal tenhle. Jo, tím to dostanou žlutý. Což, dobře. Takže tohle mají žlutý, tohle mají červený. Ups. A teďkon teda. Žlutá a modrá je stejně. A ta je to. Takže, teď to já. Já bych řekl, že jako oni jsou stejně powerful, že jo? Takže tady jako já mám nejvíc u... Počkej, ale tady se píše, že pokud dvě frakce mají stejný počet regionů, tak no. Ta, která vyhrála poslední jakoby boj o moc, je více silnější. Aha! Takže technicky za to ta žlutá je silnější. Jo, v tom případě... A kde to je napsaný? Já jsem to právě hledal. Nad těma kolečkama. Jo, jo, tak v tom případě je to skutečně, máš pravdu, ještě, že jsi z toho všiml, je to takhle. A teďkon teda my oba dva máme 4 v té žlutý. Takže tiebreaker je, že u té druhé nejsilnější. A to tak je to modrá. Seš ty. Jo. Ne, tak jo. Ano. In the court. Tiebreakers. Teď jako přemýšlím, že když je remíza mezi náma dvěma, jestli jako se počítá autary do té druhé, jakože, že jo? Ne, kdyby... nepočítám, ne. To by byla blbost. No, jako... Že jo, si říkám, kdybych já měl tady o jednoho míň, jestli jako by s tím pádem vyhrál ty, že jo? Protože my jsme jako remíza a... Počkat, já se tady podívám. To by byla blbost. Se rozhodně mezi váma dvěma. Taky si myslím, no. Jo, the winner is the tied player with the most follower of the second. Jo, dobře, no. Takže tak. Tak to mi skoro nevyšlo. Škoda, no. Ten začátek vypadal pro mě nadějně, pak se to začalo sípat trošku. Hlavně... Líbil jsem, jak na začátku každý šel po jedný. A já nakonec jsem skončil s nejvíc modrýma, ani nevím jak, protože já jsem šel po žlutý. Máš nejvíc modrý. Máme stejně. No máme stejně, no, ale jako já jsem, že jo, ty jsi až teď tu poslední modrou tady vzal, no, ale jinak jsem. Mě jenom jako docela zmátlo, že já sbíral červený a mám žlutý text a ty sbíral žlutý a máš červený text, tak to bylo taky docela matoucí. Tak to dopředu nemůžeme vědět, co budeme zbírat. Já mám bílý text a sbíral jsem červené. Ty sbíral všechno, tyjo. No tak právě, když máš jako, že to rozdělený, tak je tohle ta druhá, no, ta invaze. A kde chceš mít co nejvíc jako těch trojic. Jo, to vyšlo. No. Já se na to dostanu. Tak. A už to vyšlo. No. A počkej, vy byste měli remízu, ne, teoreticky? Jo, no. A potom by to bylo, tady je taky zajímavý ten tiebreaker, je tady vyhrává ten, kdo zahrál jako první, a tady ten, kdo jako poslední. Takže tady by vyhrál autory na ten tiebreaker. No dobrý, no, tak díky za hru. No.